této krajině vrátil znovu obsah. A nejenom za to jsme mu vděční. Dámy a pánové, pan prezident Václav Havel. Milí přátelé, já vám děkuji za toto vlídné přijetí. Kytara v mé ruce, nebojte se, neznamená, že se chystám hrát. Já ji nesu proto, že už více než 20 let sloužím ve volných chvílích jako nosič kytary. Odborníci tomu říkají bedňák, myslím. Bedňák, přesně tak. Ano. Já ovšem posledních 20 let jsem nebyl pouze nosičem kytary. Já jsem byl zároveň občanem a jako takový, jako občan, spoléhám na vás. Dámy a pánové, pan Václav Havel, a já bych chtěl říci, že přichází tato akce pořádaná obecně prospěšnou společností Opona a Kateřina Rajli přichází, aby předala Václavu Havlovi malý dárek od Opony. Je to bílá šála, jak vidíte, ručně pletená od babičky a v našem případě je bílá samozřejmě, ale pane prezidente, v našem případě ta bílá, jak se říká, modrá je barva naděje, ale v našem případě ta bílá znamená barvu naděje, že jednou budeme dál. Předávám vám zase slovo, abyste dokončil svoji bedňáckou řeč. A já teď s vaším dovolením zvu na scénu svoji šéfku, které jako nosič kytary sloužím, a to je Joan Baez. Thank you. Thank you, thank you. We shall overcome. We shall